Tak ahoj rybáři a rybářky. Tady dřevák na rybách vás zdraví. Dneska jsme se vydali na třetí úsek a druhý flek, co tady na něm chodím. Zatím je teda pravda, že jsem byl zatím jednou o to v zimě, ale jelikož je tady větší hloubka, tak to začnu prochytávat i tady na tomhle místě, kde jsem. A dneska je taktika jasná, pokusit se chytit kapra. No a uvidíme, jestli se to povede. Dneska jsme začali játrama, což je na zeleným, na zelený bobině. Na červený bobině máme teď kukuřičku. Dvě zrníčka, jednu plastovou, ve stolech se nadnášelo a to máme blíž od břehu, nebo kousek od břehu. A játra, ty máme nahozený někam do tři čtvrtě. No a ten, ta červená bobina, to máme někde tady takhle jako fakt kousek. Tak jsem zvědavý, jestli se něco povede, jestli přijde nějaký kapřík a tak no. Uvidíme, jestli z toho horního úseku, když to vypustili, ty ryby naplavaly tady dolů. Tak jo, tak jdeme makat na rybě. Tak tu máme první rybu, krásná ryba, je to cejn, ale 48 čísel, přišel na játra a je pěkný. Takovýhle lopaťáček, no potěšil, krásný, krásný. Taková menší psůvka, ten pravý prut, kde mám jahodu a med, teď kuličku, tak nedělá zatím vůbec nic. A ten levej, kde jsme chytli toho cejna na ty játra, tak ze zadu, třeba od rána nic nepřišlo, jsme to přendali blíž, jsme na nějakých 10-15 metrech od břehu, zakrmili jsme si koulema, měl jsem jedno PVAčko, tak jsem tam dal PVAčko a přehodil jsem to blíž. Takže druhý břeh, tam mi přišel cejn a teď uvidíme, co udělá tady ten břeh. Teď jsme pořád na rybách. Se začíná pomalinku stmívat, je 6:45. Tyva, od rána přišel jenom jeden cejn, jo. Jinak vůbec, ale vůbec nic, žádný jiný záběr nepřišel ani. Jo, ten cejn přišel zezadu. Zepředu nepřišlo zatím vůbec nic. Co je jako hodně zajímavý. Tak tady, to mám nahozený, je enormně moc bublin. Ty bubliny se hejbou. Takže to není jako ucházející bahno ze dna řeky nebo takhle, ale tady ty ryby se vyloženě teď krmí. A toho krmení tu není málo. Takže jsem zvědavý, jestli přijde teď na večer nějaký záběr. A ještě jde o to, jestli jsou to ryby, což teď si myslím na 80%, že jo. Tak jaký jsou to ryby? Cejni, tloušti, kapři. Ale jako
místama, ty vole, se mi zdá, že to, vaří dost, jako. A teď se tam udělal kruh vzadu. Tak v půlce. No a jsem zvědavý, jestli něco přijde tady. Tady odsaď, no. A i vedle byl pán, ten si vytěl malýho kapříka a odjel. Takže jako kapříci tady budou, ale ty vole. Co jsem tak koumal, tak chytal na krmítko, jestli tam měl rohlíkový bojlíst nebo nějakou foukačku, něco. To jako takhle nevím. Kapříci tady ale rozhodně budou. Ale mně se zatím dneska žádnýho nepodařilo přelstit, no. Jak budem čekat ještě chvíli, no.